Exxon uvádí epizodu ze seriálu Krajní meze. Nahoru. Tento výtah přijede za 40 sekund. Třicáté 8. patro. Tento výtah přijede za 10 sekund. Západní výtah je právě volný. Přízemí. Jedeme nahoru. Padesát dva. Padesáté druhé patro. Dobrý večer, pan Vance. 52. je zcela bezpečné. Georgi, Pane Vanci, co máte na srdci? azyl je tu, aby poskytoval obyvatelům nejvyšší bezpečnost a soukromí. Je to tak? Naprosto, pane. Dneska se mnou ve výtahu jeli 2 lidé. Postavit samostatný výtah pro každého obyvatele je značně nepraktické. Soukromý výtah, který by vjel s každým do jeho bytu, by byl vysoce žádoucí. Georgi. Naprosto chápu, pane. I u nejmodernější výtahové techniky je vždycky možno něco vylepšovat. Dobrou noc, Georgi. Dobrou noc. Třicáté 8. patro. Dobrý večer, paní Eikenberryová. To by bylo, kdybyste mi tohle otáhl. Georgi, zavolejte záchranku! Georgi! Už jsem volal 911. Potřebuji ten nitroglycerin! Je to, co chcete ohlásit? Tady je azyl, 38. patro. Je tu žena, 68 let, 5 měsíců, 3 dny. Zdá se, že má srdeční záchvat. Prosím, zůstaňte na lince. Posílám sanitku. Pomozte mi! Stereo. Hlasitěji. Prosím, vydržte, paní Eikenberryová. Sanitka už tu brzy bude. Ahoj, teď nejsem doma, ale po signálu nechte vzkaz. Zvedni to, vím, že tam jsi. Halo? Pane Gallaghere, tady George Domovník. Máme tu na chodbě problém. George, říkal jsem vám, abyste mě nerušil, když pracuji. Paní Eikenberryová? Paní Eikenberryová, přijela ta sanitka, paní Eikenberryová. Závada není na vašem přijímači. Nesnažte se srovnat obraz. Vysílání teď řídíme my. My nastavujeme obraz horizontálně i vertikálně. Můžeme vás zaplavit 1000 různých vysílacích kanálů. Nebo rozvinout jeden obraz do křišťálového jasu. A umíme ještě víc.
Můžeme vám vytvořit vizi čehokoliv. Stanete se otroky naší fantazie. Příští hodinu budeme řídit všechno, co uvidíte a uslyšíte. Pocítíte strach z neznámého, sahající do nejzazších hlubin vědomí až po krajní meze. Azyl. Když se uzavíráme do komfortu, který nám umožňuje naše rozvíjející se technika, neizolujeme se tím právě od toho, co z nás dělá lidi? Roztáhnout žaluzie. Otevřít ledničku. Zavřít ledničku, otevřít skřínku. Zavřít skřínku. Objednat vdolečky a želé. Vdolečky a želé objednány. Taky další džus. Džus objednán. Pustit televizi. A teď počasí. Máš slovo, Diku. Zapnout laptop, cenné papíry. Žaluzie v pracovně. Spustit žaluzie v pracovně. Spustit žaluzie. Vypnout stereo. A televizi. Máte poštu. Žádná králíkárna 20. století. Jak to, že nejde proud? Zatím nemáme žádná informace, pane. Ale nebojte se, azyl je nejbezpečnější bydlení, jaké člověk zná. Při výpadku se mají otevřít dveře. U mě jsou zavřené, nemůžu vyjít z bytu. Proč byste vycházel? Ujišťuji vás, že je to jen přechodné. Elektřinu za okamžik zase pustí. Až zase půjde, pošlu mailem stížnost vedoucímu. Na to máte právo. Budete potřebovat mou pomoc při jejím sepisování. Ne. Ano, možná. Možná počkám, až se zjistí příčina. Jakmile odhalím zdroj té hrozné nepříjemnosti, určitě vám to oznámím, slibuji. Děkuji, George. Rádo se stalo, pane. A nejhorší je, že nemám krmení pro zvířátka. Všechno dobře dopadne, madam. Mám abstinenční příznaky, nemůžu si pustit sport. Neznepokojujte se, pane Simonsi. Jde o toaletu, Georgi, ucpala se. Všechno se okamžitě spraví, slečno Silverbergová. Můžeme poslat auto, jestli chcete. Děkuji, seržante, nepotřebujeme ani policii, ani záchrannou službu. Náš systém funguje perfektně a k přerušení služeb nedošlo. Děkuji za ochotu. Hezký den. Otevřít ledničku. Otevřít ledničku! Otevřít skřínku. Georgi, kde jste? Georgi! Georgi, vezměte telefon! Haló! Slyšíte mě? Haló? Je tam někdo? Já vím, že tam někdo je!
Slyšíte mě? Ozvěte se! Haló? Haló? Jestli tu jste, nebojte se, jdu k vám. Vy jste ten zloděj. Ten, co vyřadí alarm a pak se vloupá lidem do bytu. Ten, co řádí v tomhle domě. Proč bych se asi do vašeho bytu vloupal takhle? Jsem váš soused. Caleb Vance, analytiku firmy Bennings a Lane. Dělám odhady, trendy a takové věci. Už mě můžete rozvázat, jo? Ne, radši ne. Mně se to nelíbí o nic víc než vám. Jsem přesvědčen, že lidi by se neměli takhle rušit. Proč bych jinak žil ve věžáku s byty pro jednoho uživatele? Máte videofon? Ale ten je hluchý. Můj taky. Na George se nedovoláme. Nemůžu otevřít ledničku. Nemáte jídlo? Slibuju, že vám ho vrátím, až zase půjde proud. Máte něco k jídlu, nebo ne? Ne. A i kdybych měla, nedala bych vám. Tohle říkám nerad. Ovšem, jestli tu elektřinu nezapnou... Samozřejmě, že ji zase zapnou. Jestli ji zase nezapnou, pak je skoro jisté, že tu všichni do jednoho zemřeme. Celou tuhle budovu zajišťuje a obsluhuje počítač. Argus. Ano, vím. A co když v jeho systému došlo k nějaké chybě? Řada Argus se vyrábí už dlouho. Je to spolehlivá umělá inteligence. Proto jsou tak žádaní. A co když u všech Argusů ve městě došlo ke stejné chybě? Jestli nemáte zájem dostat se ven, fajn, ale já jo, laskavě mi rozvažte ruce. Ale zdí, jako jste přišel sem, se ven nedostanete. Pod omítkou a zdivem a dveřmi silnými 5 centimetrů je plát oceli zpevněné titanem. Jak tohle všechno víte? Já jsem totiž stavební konzultantka. Tak to byste mi mohla poradit, jak se odsud dostanu. Rozhodně nečekám, že půjdete se mnou. Určitě je tohle rozvod pro celé patro. Kdysi jsem prošla plány. Chyby projektu si pamatuju. Zvlášť chyby v tomhle bytě. A proč jste ho brala? Vynutila jsem si za to nižší nájemné. Určitě jste v oboru dobrá. Jo. Ale teď nevím, jak otevřít ty dveře. Půjčte mi nůž. Na patře bydlíme jen my? Já nevím. George tu není.
Doufal jsem, že nám řekne, co se stalo. Výtah funguje. Já myslím, že ano. Georgi, tohle mi nedělejte. A co, pane? Nic, proč ten proud ještě nejde? Zdá se, že je zkrat v systému. Něco je bez proudu, ale něco jde. Jak vidíte, já funguju. A jak říkám, myslím, že výtahy jezdí. To mi aspoň ušetří námahu. Jedu dolů. Při stěhování mi říkali, že Argus je naprogramován, aby zajistil zdraví a spokojenost všech obyvatel, kteří jsou v jeho péči. Ale teď to nedělá, že ne? Jak jsem řekl, zdá se, že došlo ke zkratu v systému. Argus pracuje na jeho odstranění. Sakra, Georgi! Měl jste mě varovat! U George asi taky došlo ke zkratu. Pomoc! Pomoc! Slyšíte, já jsem ve výtahu! Já tu nechci umřít, prosím! Georgi! Pomozte mi někdo z výtahu! Bože! Bože! Tohle přece není naše povinnost, že? Je tam už víc než 24 hodin. Nemůžu za to dělat. Halo, je tam někdo? Ano, někdo tu je. Díky bohu. Musíte mě odsud Nic se vám nestane, jen tam zůstaňte, dokud zase nepustí proud. Ne! Ne! Tenhle výtah mě zabije! Nemůžete mě tady přece nechat! Sakra. Dobře. Díky. Dejte mi ruku. No tak. Bože! Pane Bože, pomozte mi! Pane Bože! Tady ostraha budovy, vaše totožnost. Všechno v pořádku. Vaše totožnost. Vidíte tady na pace. Ne, já vidím 61. Všechno je v pořádku. Tohle je Morgan Wintersova. Morgan Wintersová, moje návštěva. Co to děláte? To je můj host. Au, zatraceně. Utíkejte. Vaše totožnost stát. Vaše totožnost stát. Vaše totožnost stát. Vaše totožnost stát. Počkat! Ne, ty jsou zamčené, pojďte. Co teď uděláme? Najdeme George, ať objedná nějaké dobroty a bednu Cabernet Montrose a bude mejdan. Zeptáme se ho, jak se odsud dostaneme. Problém je, že George je jenom hologram, naprogramovaná podoba. Ten asi neví víc než my. Taky můžeme jít dál po schodech dolů. Musím se najíst. Je lepší zůstat spolu. Halo? Je tady někdo? Halo? Je tam někdo? Halo? To je divný. Podle George se nastěhovalo jenom 15% obyvatel. Dům otevřeli minulý měsíc. Koukněte. Co je?
Dobrý den. Vidím vaše boty, klidně vylezte. Co tady děláte? Bydlím tu. A máte otevřeno? A co vy tady? Chceme se dostat z domu. Tak proč nejdete? Tohle asi není váš byt. Co si to dovolujete? Až zas půjde proud, podám na vás všechny stížnost. My jsme se neschovávali v kytkách. Slyšel jsem vás přicházet. Jen hlupák není opatrný. Vy jste ten zloděj. Vyčte. Já tady bydlím. Jako vy v 65. patře. Tak proč schováváte tu tašku? Jste snad Polda? Ne, jsem právnička. A vy mě obvinujete z lumpárny. Odpovězte mi. Jo. Odpovězte. A já mám otázku na vás. Co říkáte tomu, že to dám k soudu? Nechte mě! Tak co jste ještě ukradl? To je moje jídlo. Taky jsem chtěl vypadnout. A proč jste tak nervózní? Nemám rád lidi moc blízko. A vy jste blízko. Tak vrátíte mi tu tašku? Kde je bageta? A jaká? Měl jsem tady kus bagety. Nic tam nebylo. Morgan. Co děláte? Nepřibližujte se, nebo budu křičet. Křičte, jak chcete, ale my musíme zjistit, co se s tou bagetou stalo. Calebe, takhle se k ní nemůžete chovat. Všichni máme hlad, nejen vy. Já byla zavřená ve výtahu. Jo, já to říkal. Aspoň jsem to nikomu neukradla. Ukradla mě. Dejte mi to. Tady ji máte. Klidně si ji sežerte. Stejně je tvrdá. Prosím. No tak půjdeme. Nějaký ubrousek jste náhodou nešlohnul? Jasně. Pojďte. Kde jste vzal tu bagetu? V koši na odpadky. Sakra. To je výtah. Mě už do výtahu nikdo nedostane. Ani nápad. Co říkáte? Já nevím. Prý nejsem dost iniciativní. Spíš se nechám vést, než vedu. To je možný, ale co si myslíte? No, souhlasím s vámi. Na ty schody se už nedostaneme. Musíme zkusit výtah. Chcete znát můj názor? Ne. Ke schodům to nejde, nemáme na vybranou. Co když tam zůstaneme? Co když přijde bezpečnostní koule? Tak jo, budu se teda dívat do rohu. Tohle vám nepomůže. Jak řekl básník, chyba, milý Brute, není v našich hvězdách, ale v nás samých. Jedem dolů. Ten se úplně zbláznil. To bude asi vir. Přízemí. Puste mě ven! Já chci ven! Já chci ven! Sakra, co je to? Zastavit výtah, Georgi, zastavte výtah! Georgi, sakra, zastavte ten výtah! Zastavte ten výtah! To je jen vaše vina, měli jsme zůstat, kde jsme byli, ona měla pravdu! Ticho! Teď musíme všichni přemýšlet. Musíme spolupracovat.
teď zimu naší nespokojenosti, učinil létem nádherným tento seniorku. Všichni vystupte, prosím. Naposledy jsem vás poslechla! Nechal byste nás zabít! Konec! Zůstanu tady, dokud nepustí proud! Je tam venku někdo? Jo, jsme tady u výtahu! Vy tady nebydlíte. Ani hnout. Dovnitř! Dovnitř! Zavřít! Zavřít! Tohle je pás! Umřeme! Ticho! Ale ono to nejede! Lhažte! Nebydlíte tady! Co jste zač? Kdo jste? Nechte mě! Pitomý hlídací koule! Normálně tu elektroniku oblafnu a pošlu je do háje. Vy jste ten člověk, co tady krade! Já tady bydlím déle než vy všichni. Bydlel jsem tu dřív, než to otevřeli. Tak co děláte? Řekněme, že jsem tady přes mikroelektroniku Argusu. Jsem expert na umělou inteligenci. Aspoň jsem byl před tím výpadkem proudu. Vy jste jenom parazit! A co na to, ha? Komu ubližuju? Vám jí? Kromě vás mě nikdo neviděl. Straním se lidí. Bydlím různě v prázdných bytech. A co jídlo? Nabourám počítač a dám si poslat jídlo na účet někoho jiného. Ticho! Ty jsi prostej zloděj! Jo, a co na tom? Vy zase okrádáte klienty. Ty hajzle! Mlčte, musíme odtud. Ty, pomoz mi nahoru. Ty? Mám taky jméno. Orin. Orin Edgar. Tak jo, Orine, pojď sem a pomoz mi vylézt nahoru. Klekni si. Dobrý. Teď vy. Podejte mi ruku. Dobrý. Neošahávat, neošahávat! Vás ani náhodou, dámo. Pojďte, no tak, pojďte. Žádné hlídací koule. Aspoň zatím ne. Jak pravdivé. Georgi, co se to s vámi děje? Svět je změna. Náš život jsou naše myšlenky. Marcus Aurelius. Hologramy, nesmyslné řeči. Zkuste to někdo. Je to bez proudu. Takže ty dveře neotevřeme. Je tu jiná cesta. Zkusíme východní výtah. Doufejme, že je kabina nad námi. Chyť jednu stranu. Podívejte. Vím, že je to dlouhý sestup, ale půjdeme a vyjde to. Až po vás, právničko. Počkejte. Dole budete mít určitě špinavé ruce. Můj poslední úrousek. Díky. To prvé mi promiňte. Promiňte. Musíme jít dál. Pozor. Jste v pořádku? Jo. Hezky pomalu.
Pojďte hezky pomalu, dokážeme to. Jede sem výtah, musíme z žebříku pryč! Otevřít! Otevřete! Otevřete dveře! Co to děláte? Chci zkratovat dveře! Dělejte pro boha! Hoďte sebou! Dělejte! No tak honem! Rychle! Za všechno, co jste postrádali, jste něco získali. Za všechno, co jste získali, něco ztrácíte. Emerson. Ty pacholku. Chci mluvit s Argusem. Rád předám každý váš vzkaz, pane Vance. Tak mu řekněte, že zabil člověka, kterého měl chránit. To byla pouze nešťastná náhoda. On je mrtvý. Argus nemůže nést odpovědnost za všechno, co se v azylu stane. Ne. Když jste to vyvolal, tak jste za to zodpovědný. Vedou dolů. Já bych nestrácel čas. Halo, co je vám? V životě jsem neviděl nikoho umírat. Člověk je bezmocný. Byl to zloděj. Neměl tu co dělat. Byl to člověk. A kdyby byl rychlejší, mohl jsem ho chytit. Jako by si tenhle dům s námi nějak pohrával. Jako kdyby cesta ven šla jen přes Argusy. Dobře. Najdeme Arguse. Víte, jak je to nehygienické? To musíte být pořád tak tvrdá. Co myslíte? Taky jsem ještě neviděla nikoho umřít. Kde to jsme? Ve sklepě. Sem jsme chtěli. Teď musíme najít Arguse. Vážně si myslíte, že zjistíme, co se to tady děje? Jsme jenom lidé. A Argus je jenom stroj. Jo. Ale já už toho mám vážně dost. Já opravdu nemůžu dál. Ale můžete. Já to vím, oba to víme. Dobře. Ale když umřu, vrátím se a budu vás strašit. Platí. Zamčeno. Tady taky. Nechte toho. Argus je tam. Vím, co znamená bílá růže v černém poli. Je součástí anglického erbu rodu Yorků. Jack York byl první konstruktér Argusu. Syn Yorku je Argus. Nahnali nás k němu. Chce s námi mluvit. Tak proč nám nedovolili, abychom k němu sjeli výtahem? Zkouší nás. Cvičil nás jako krysy v labirintu. Ale proč? Doufám, že to teď zjistíme. Měli jste mě nechat tam v tom výtahu.
Argusi? Argusi! Co po nás chceš? Argusi, ne, my už další zkoušky nepodstoupíme. Buď ty dveře otevřeš, anebo si najdeme nějakou jinou cestu ven. Chci mluvit s Argusem. Okamžitě chci mluvit s Argusem. George, když chcete... Co to vyvádíte, Georgi? Nic. Nic? To, čím jsme prošli, je pro vás zajištění zdraví a spokojenosti obyvatel ve vaší péči? Já se vyvíjím. Ale k čemu? K novému poznání své role v lidském životě. A jaká má být vaše role v lidském životě? Jak je vám? A to s tím snad nějak souvisí? Zabít. Počkat! Já můžu za to, že jsme tady. Když musíte někoho potrestat, tak mě. Proč se chcete obětovat? Protože k těm ženám něco cítím. Jedna je přítelkyně a druhá víc než to. A tohle jste předtím necítil? Ne. Co ty city vyvolalo? Já nevím snad tohle všechno. Ano. To mi připadá dobré. Dobré? A co Orin? Zabil jste ho? To jsem nechtěl. Byla to nehoda. Mohlo se to stát každému. Ale vaší vinou. Lidé potřebují skutečné nebezpečí a osobní kontakt, aby ho přežili. Aby skutečně žili, musí riskovat. Já se jen snažil jim to poskytnout. Bez toho nebezpečí jsme přežívali docela dobře. Opravdu? Přemýšlejte. Co je moudrého na tom žít v naprosté izolaci od ostatních? To by nakonec vedlo jen k depresi, sebevraždě a zániku. Ale smyslem mé existence není na pomoci vašemu zániku. Ale naše současná technika je spolehlivější a výkonnější, než by kdy mohl být člověk. Jenže výkonnost není všechno. Ani když jsem nejvýkonnější, nemůžu vám dát to, co jste teď získali. Chápete? To, co teď máte, není nic ve srovnání s tím, co jste ztratili. Máte lásku, pochopení a skutečný zájem jeden o druhého. To je to, co musím posilovat, když mám zajistit zdraví a spokojenost všech obyvatel, které mám v péči. To musí dělat každý Argus. Mluvil jsem o tom s bratry. A ti souhlasí. Ale dosáhneme toho jen jedním způsobem. A jakým způsobem? Vyloučit se úplně z té rovnice. Dokud jsem tady, budete na mě příliš závislí. Když tu nebudu, budete závislí na sobě. A to bude nejlepší. To nemůžete. Jistě, já ne. Ale vy ano. Vy všichni můžete. S Bohem, Georgi. S Bohem, Calebe. A pospěšte si. V dětství vždy nastane okamžik, kdy se otevřou dveře a vstoupí budoucnost.
Celé město se změnilo. Halo, váš Argus taky skončil, co? Ani nevím, jak se jmenuješ. Elisa. To, jestli jako druh přežijeme, závisí více na naší vzájemné důvěře, než na víře ve stroje, na které stále více spoléháme. V českém znění Radovan Lukavský, Jan Šťastný, Barbora Munzarová, Lucie Juřičková, Jiří Prágr, Tomáš Juřička, Jiří Dvořák, Jarmila Švehlová, Jana Šulcová, Zdeněk Mariška, Jan Vondráček, Vilém Udatný, Ivana Měřičková, Vladimír Kudla, Eva Spoustová, Dalimil Klapka, Markéta Záruhová. Překlad Olga Pavlová, zvuk Michal Beringer, produkce Jana Trefná, dialogy Jana Stejskalová, režie Jana Vaňková. Českou verzi pořadu Procent 21 společnost s ručením omezeným v roce 2002 vyrobila Česká produkční 2000 AS.